Ahoj, vítá vás Čehoš ve svém dalším Hackintosh tutoriálu. Dnešní se bude zabývat tím, jak updateovat váš Osmosis BIOS skrze utilitu Osmotool. Jak jsme si v minulých částech ukazovali, Osmotool je aplikace, která funguje přes terminál a spustíme ji tak, že si zadáme příkaz cd, přetáhneme složku s Osmotoolem přímo do terminálu a zadáme Enter. V téhle chvíli je Osmotool otevřený v terminálu. My opět začneme tím, že si zadáme příkaz -h, no parametr -h, což je help. A zobrazíme si vlastně tabulku toho, co nám celý ten Osmotool nabízí. Pro ty, kteří nevládnou angličtině, zase otevřete si z Osmotoolu verze 3 Osmotool -h překlad a otevře se vám naprosto shodná tabulka pouze v českém jazyce. Tak. Jestli pravidelně sledujete moje videa, tak jste si určitě všimli, že minule jsme si ukazovali DSDT Extract a DSDT Inject. Tak teď podle té tabulky bychom měli se podívat na OSM Update, což právě děláme. Takže kdy můžu použít příkaz OSM Update? Mám celkem dva případy, kdy ho můžu použít. Za prvé mám nižší verzi BIOSu, tento BIOS mi nádherně funguje a já se podívám na internetové stránky, například mám verzi 7, podívám se na stránky výrobce Gigabyte, podívám se na svou revizi, což je 1.1 a zjišťuju, že nová revize je F9. Jak jste si všimli na minulých videích, já používám F9. Nicméně berte to jako edukativní záležitost, ano. Čili budeme updateovat z F7 na F9. Já už jsem si tady tu F9 stáhnul, takže to je první příklad, kdy to můžeme dělat. Nebo můžete použít Osmo Update příkaz taky ve chvíli, kdy si stáhnete nějaký BIOS například z internetu, třeba z německých stránek Hackintosh Inc. a chcete to dostat do vyšší verze BIOSu nebo jiné verze BIOSu, tak můžete tento příkaz použít. Má to jediný háček, že vy do chvíli, dokud ten Osmotool začne pracovat, vy nevíte, co je uvnitř. Ano. Můžete to samozřejmě rozvědět, když dáte příkaz OSM Extract, dáte ten BIOS, který si stáhnete z internetu a dáte výstupní adresář a do toho adresáře výstupního nasype všechny OSM soubory, které v tom BIOSu jsou. Tohle je pak celkem přehledné a víte, co tam je. Takže OSM Update. Začneme zadávat parametr. Takže OSM tu a zadáme příkaz OSM Update. Tak. A jak vidíme, OSM Update má celkem několik parametrů. Je to celkem 6 parametrů. Z čehož poslední je help, na ten můžeme zapomenout, ten nám nic neudělá. Takže má celkem 5 použitelných parametrů. Je to parametr input, takže zadáme i jako input a tady se dozvídáme vlož starý Osmosis BIOS soubor, což je v mém případě F7. Jsem to omylem pustil dřív a skočilo mi to vedlejší okna. Tak, teď vidíme, že dalším parametr je -R.
A -R je recent. A tady vám píšu vlož nový čistý BIOS soubor. Takže nový čistý BIOS soubor je tady tenhle. Tak. Jsem se netrefil dovnitřku. Tak. A teď mu řekneme výstup. Sice my tady vidíme, že další parametr je -A, ale na pořadí parametrů vůbec nezáleží. Takže my teď mu dáme výstup, out. A výstup bude rovněž soubor, a to bude výstupní BIOS soubor. Takže my tam dáme zase tu F9, pouze s tím, že přepíšeme její název. update.rom. Je jedno zase, jak se bude jmenovat, důležité, aby se jmenoval něco ROM a byl to jiný název než ten název předchozí. Tak, a teďkom tady vidíme ty parametry. Takže prvním parametrem je -A. To je takzvaná agresivita. Ano. Vidíme, že tady máme stupeň agresivity a máme se podívat na readme. My víme, že stupeň agresivity stupně máme celkem 3. Nulový stupeň, který neznamená nic, to znamená, když dáme A0 nebo nic nezadáme, tak se nic nestane. Pokud zadáme parametr A1, tak se nám vymažou soubory Wacom LAN. Ano. A pokud zadáme agresivitu 2, -A2, tak se kromě tady těch Wacom LAN souborů vymažou ještě nepotřebné soubory Osmosis. Ty jsme si už ukazovali minule. Takže my ještě využijeme parametru -CR, což je komprimování Core DXE a vlastně můžeme zmáčknout Enter, což vlastně je příkaz pro spuštění toho příkazu. Takže Enter. A Osmo Tool verze 3 nám pracuje. A v této chvíli skončil. Takže my si rozebereme, co se nám tady stalo. Takže Osmo Tool verze 3 nás informuje. Já to rovnou budu překládat, ano. Takže stupeň agresivity byl nastavený na vymaž věci z BIOSu týkající se network. My víme, které, řekli jsme si. Info, že je vybrána komprese DXE. A od této dalšího řádku začal Osmosis pracovat, takže tam nabouchal soubory, které byly v tom předchozím BIOSu, což byl tady tenhle. Takže všechny OSM soubory z tohoto BIOSu teďkom vložil do nového BIOSu, který se jmenuje Update. A vidíme, které soubory tam dál. Můžeme si to přečíst. Partition DXE, Enhance FAT, HFS+, XFS, Osmosis a tak dále. Osmosis Horizontal téma. Jak jste si všimli, tak tady máme i Osmosis horizontální téma. Máme tady SMC Emulator Kext, Disable Injector Kext, CPU, LPC, GPU Sensor Kext a to je všechno. Já ještě si tady vrátím k tomu horizontálnímu téma. Prosím vás, tady tento příkaz Update má jeden takový háček. My jsme si minule ukázali, že my vlastně, když vytváříme nový BIOS přes Create, OSM Create příkaz, tak my můžeme s klidným svědomím to horizontální téma prostě oddělat pryč a ten BIOS nám bude fungovat. On se napíše, že tam je chyba, ale pustí nás, uloží nám ten soubor a všechno funguje. V OSM Update ne. Prosím vás, když vám bude chybět horizontální téma v tomhle BIOSu a budete to chtít vytvořit přes OSM Update, nepodaří se vám to. Napíše vám chybu 38, pokud se nepletu,
s tím, že mu tam schází horizontální téma, prostě soubor a přesto nejede vlak. Je to pro něho fatální věc. Takže to je takové upozornění. Ano. Budeme pokračovat dál. Tady komprimuje Core DXE pro získání více místa a soubor byl vložený, komprimovaný správně. Vymazává věci týkající se sítě PXE, aby získal více místa. A tady nám říká, které odstraní, to těchto 10 souborů. Vymazává nepotřebný file systém FFS. Prosím vás, všechny příkazy, které se týkají tvorby osmózy z BIOSu, vymazávají tady tento file systém. Ano, jestli je to OSM create nebo OSM update, oba dva ho vymažou nekompromisně pryč. Jo, není tam potřeba. A tady nám říká, že to udělal. A že to proběhlo správně. A rekonstruuje finální image a image se podařilo postavit tak, jak si on představoval. A uložil nám ho tam, kde jsme si řekli parametrem výstup pod názvem, který jsme mu tady zadali. Takže opravdu máme tady Z97D3HF9 167 XMAS update. A čeká na další příkaz. Takže takovýmto jednoduchým způsobem můžete updateovat váš stávající OSM ROM nebo OSM BIOS na novější verzi BIOSu. Takže děkuji vám za pozornost a při dalším tutoriálu čau.